já vás zdravím a vítám vás u dalšího dílu ze hry MXGP 2019. Zase hlásím z indonéského Palebangu s 11. velký ceny, celkových 18. Takže krásně nám to utíká, krásně nám to plyne. Máme za sebou už dávno půlku celého šampionátu tady v mx dvojkách A tovární huskarna čeká na vypuštění do prvního závodu tady ty velký indonéský velký ceny. No, a co by jsem řekl trati, když jsem jako začal natáčet, jsem si jako říkal, co by se vám řekl té trati, která tady je, protože uh, ta trati je hodně propodivná, je hodně zvláštní a vůbec mě nebaví a vůbec se mi nelíbí, protože uh, je to takový jako, teď abych nebyl úplně negativní, uh, tady, těch tra, tady v těch zemích v Ázii, kdy ty trati vlastně vznikají vznikaj, uh, díky uh, velkému finančnímu obnosu, tady té země, a ne tak úplně popularizaci motokrosu, tak ty tratě vznikají uh, prostě jenom pro účely mistrovství světa, pro jeden závod a taky tak podle to vypadají. Uh, není to trať vůbec ničím zajímavá pro mě, a není to vůbec trať, která by se mi jako líbila vůbec, jako celkově a je to prostě jenom součást dalšího závodu, takže my to musíme absolvovat. Jak to dopadá kvalifikace? Na to, jsem si teďka tady postěžoval, tak kvalifikace já jsem na továrním stroji značky Husqvarna, jak už víte, z minulého dílu a po velice vydařený velký ceně v Německu, tak jsem opět vyhrál další kvalifikaci. Za mnou skončil Jorge Pro Garcia a třetí Tomáš Olsen, to už je taková klasika, bych řekl, která okupuje první tří příčky společně s náma teďka po delší dobu. No a abych se vrátil k tomu minulému závodu v Německu, tak tam se dařilo úplně na plné čáře. A oba dva hošoty, jak prvním, tak druhým závodě a start cíl vyhraný závody. Takže tam to bylo úplně, jak by se dalo říct, na vítězní křivce která uh, v Tojčentálu panovala a bylo to teda hodně suverénní závod. No tady v Palebangu je to taková opičí dráha, jak jsem říkal, docela dost prudké zatáčky, jaký ty zasekávačky, start uh, je takový taky do takový sice táhlý zatáčky, ale ne úplně tam není tolik místa, že na to si budu muset pozor, takže nás dneska čeká docela dost zajímavá trať a docela dost zajímavých momentů si trofnu říct. Tak jo, jdeme se podívat teda na start protože ten už vám leco napoví. Tak vypadá teda start a, a zatáčka je teda doleva, takže my se budeme spíš tlačit sem. Já jsem říkal, že, já jsem si říkal teda, že a, tady před tím natáčením, že by tady bych mohl jít úplně zleva, protože jak vidíte, tak ty Monster Energy balíky nejsou úplně tak blízko a tam by, teda by mě nemuseli, nemuseli by mě tam úplně vyhnat na ty balíky, abych tam nemusel upadnout nebo nemusel bych se tam nechat zavřít, protože jak dost dobře víte, tak na jiných tratích je ta situace malinko jinak a ty balíky jsou blíž. Tady by to mohl mohlo vít. takže já si troufnu a tady z tohleto místa poprvé asi dal by se říct startovat úplně zleva, protože ty balíky jsou trošku dál a nemusel bych tam uh, se nechat zdržet a mohl bych to tam docela jakoby, mohl bych to tam propasírovat, jak se říká. Takže, takže jo, jdeme na to, takže vybereme si úplně zleva a necháme se teda podat, jak to dopadne, jak to dopadne v závodě. Takže jdeme na věc, jdeme na to a máme tady teda start první rozížky. Jaký ceny. Indonésie v Palembangu, No, malinko jsem zaspal a už to taky jde vidět, že se přede mě už předháněj ty uh, jezdci další. O, teďka tady pozor, velký kontakt. No to byl Bas Vasen, mám pocit, že to byl. Na ten start nebyl úplně ideální. Hošo získal Brent Van Donink, jenom tak jako připomínám z Belgie. No a je to tady, je to tady. Pro nás 11. místo teďka je před náma náš týmový kolega. Tomáš Rousen a ten start teda ten mě bude hodně mrze, protože malinko se tam zaspal a už jsem se tam nechal vytlačit a už jsem to tam nedal a malem tam hrozil i pád s jedním z dětců, mám pocit, to byl Bas Bas Vasen, pokud se nepletu, myslím si, že to byl Bas Vasen Takže ten tam měl se mnou takovou menší menší komplikaci, ale dopadlo to všechno dobře i bez pádu Malinko jsme se tam jenom tak jako pošťuchali, malinko trošku víc, trošku víc, ale pošťuchali jsme se tam, ale dopadlo to dobře, jak říkám a my jsme teďka na pátý místě. Máme před sebou velice známé to jezdce z minulých velkých cen to Michel Evans, Tom Vial z Francie, už je taková ta klasika, která jezdí pravidelně tu top pětku, kde se pohybujeme i my. Máme docela dost času ještě, takže jsme ani nemáme zase u první kolo, takže jsme docela na tom teďka dobře. Čtvrtý místo, jak to vypadalo hrozně po tom startu, tak teďka nám pomalá síla našeho továrního stroje. Si troufnu říct a my jsme se posunuli o dost velkou část dopředu. Máme před sebou soukromou Hondu, a Brent Faddoning z Belgie. Se tady potřeba malinko pošimrat na nose, nevím, co mi tady přelítlo. <laughs> ale jsem, jsem, si i pčík, ale nakonec tomu nedošlo, takže jenom tak jako ze zákulisí říkám, že jsem teďka tady měl menší komplikaci, musel jsem pustit klávesnici, nebo prsty z klávesnice a pošimrat se, ale to už je za náma, to už je dobrý, zahnal jsem to, je to v pohodě. Tak, předávám Maxim, Maxim Reno, vy, jste mohli vidět, já jsem tam toho Brenta Van už asi definitivně předjela. posunul jsem se na třetí místo. Pak je tam Jago, ja, a teď mi to tady nevíde. Pak je tam Jago Girc z Belgie, to je zase takový velice známý jména, který už byli s náma ve Francii. V podstatě po celou tu dobu s nima závodíme. Jsou to nejčastěji sklonovaný jména tady v sérii v první sezóně MX2, takže dá se předpokládat, že i v MXGP to bude stejně, že tam budou ty samý jména. Jako třeba Tony, Cairoli, Clement a tak dále, to moc předbíhám, protože nám ještě zbývají odjet sedm závodů je docela dost velká porce. Ty tu máme teda na rozstřel, ale, ale nesmíme ještě předbíhat, protože v rámci jako motorsportu, teď se dostáváme na druhý místo, že dobrý, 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 super, super, zatím to vychází velice dobře. V rámci motorsportu se nesmí předbíhat, dámy a pánové, protože tady se může stát opravdu cokoliv. A je jedna z těch tratí, které mi tak úplně jako nebaví a nevyhovují, ale jak jsem říkal, tak musíme to absolvovat. A teďka tady pozor, kontakt od Maxima Renoa, Velice tvrdý, tvrdý útok, ale ale naštěstí to dopadlo pro nás i pro něho dobře. I když on se propadl za Brentafa Fadoninka, to jsme mohli vidět grafiku, že Brent Doninko předjel, takže opět tam máme... No je tam, je tam Maxime, no je tam Maximeno. Viděl jsem tam modrý blatník jeho Yamahy, takže grafika opět byla malinko zmatená. A to bych jako chtěl Milestunu malinko jako vyčíst, že no, tu grafiku těch overtakeů a těch uh, gapů, občas mají zmatenou a uh, ne vždycky ta grafika, grafika ukazuje pravdivý informace, takže tam je takový nedostatek a uh, je to docela zásadní věc, protože jenom podle té grafiky a tak trošku i podle té minimapy se můžete orientovat v tom startovním poli že je to docela podstatná a důležitá informační část která nedost dobře funguje v některých závodech a v některých mezičasích, takže, takže taková menší výtka tady k Millestoneu a určitě, to, to máte i tu hru, jste si to taky všimli, že ta chyba, ta chyba v tom gapu, v těch uh, rozdílech uh, časových za váma a před váma občas tam uh, zablbne, takže úplně to tam není ideální. No a my jde, jedeme na druhý místě, malinko se opakuje situace s Ruskami, přijde, kdy před náma taky jezdil jako Girc uh, z Belgie ale potom tam u nám padlo to první místo, ale za, furt je za náma, pořád je tam za náma ten modrý blatník, teďka to na mě vykouk. Ale uh, tam potom nám v Rusku vlastně předal to první místo. Díky tomu, že upad, takže my jsme tam neměli skoro, skoro žádnou práci v Orly Onoku, v té první rozlišce, a, a jsme vyhráli v podstatě jenom tím, že nám to spadlo do klína. Díky tomu, že Jagogirc upad, takže tam, tam to bylo takový jako hodně docela zjednodušený. Tady vypadá, že ta situace bude zase úplně jiná, protože. Jako, jako má docela dost dobrý tempo. Za náma je nalepený Maxim Reno na třetím místě. Vy můžete vidět, že už nám vypršel časový limit, takže za chviličku budeme výjít do posledních dvou kol. Tady v prvním závodě v Indonésii na velice prapodivný uh, trati v Palebangu. Prostě ta trať je, je hrozná. Žádný úplně jako moc zajímavý, zajímavý pasáže tady pro mě nejsou. Je to takový jako Nevím, jak bych vám to popsal úplně. Vy to jako dost dobře i vidíte sami konec konců, ale a takhle to nemá třeba z vás možnost si zajezdit, tady tu hru, tak bych vám to jako nějak chtěl popsat, ale úplně nevím, nevím, jak se vám vyjádřit k tomu, jak se mi tady jede. Já jsem říkal v úvodu videa, že se mi to tady vůbec nelíbí a nezamlouvá a nebaví mě to tady. A, jako samotná hra mě baví, ale ta tím myslím, že mě úplně jako nepřitahuje a asi si nikdy za kamerou nedám že bychom si jako projel, jsou tady jináčí tratě. Konec konců ta trať, co nás čeká potom, tak ta přece jenom je úplně, úplně jiná a tam se, tam se na, naro, rozdíl tady o té trati tratě těším. Ještě se nechte překvapit, co to bude, na konci videa se to dozvíte, ale já už vím, co mě čeká za další trať, takže to malinko předbíhám, ale ta trať je o dost zábavnější a tam já se na rozdíl tady o jako od palebanku těším teda na další, na 12. velkou cenu na rozdíl od toho, že jsme Maxim Renovi, který tam je třetí, doufám, stále, tak jsme mu odjeli. že právě to, se tady schýluje na poslední dvě kola do, dost docela zajímavý souboj. Tady v Palebangu, v prvním závodě. Je to taková poklidná velká cena zatím ten první závod, až na ten úvod toho, kdy potom startuje to vždycky takový hektický a uh, není to úplně vždycky jako v klidu, tam jsme měli pár kontaktů, ale všichni jsme ustáli. Ani jeden, se nevy, ani jeden ten kontakt si nevyvolal pá, takže to dopadlo dobře. A teďka je to takový spíš poklidným, poklidným tempu. Teď jsem tady menší udělal chybu, protože jsem tam vyjel a jsme jako girc ujel. Takže my vyžíme do posledního kola tady, prvního závodu a vypadá to s náma docela dost dobře, protože já jsem tady počítal s tím, že i jako ten start se mi taky nepoved. tak jsem si jako říkal, že tady zase to bude něco jako v Kegumsu, kdy se mi prostě nedařilo, nedařilo se mi ani za každou cenu, nedařilo se mi v Kegumsu, v Lotyšsku vlastně tam se nějak prokousat z těch devátých, desátých, dvanáctých míst. Tak tady jsem, tady jsem to taky malinko čekal, protože no, i přesto, že jsem teda vyhrál tu kvalifikaci, tak ten start teda nebyl úplně dobrý a jsem se tam propadl na dost docela hluboký příčky, potom dozadu, ale pak se to taky nějak jako vyvíjelo docela dobře. to už jste konec konců věděli sami, jak se to vyvíjelo, jak se to vyvídal Tak my tady máme teda poslední kolo, ještě jednou zmiňu. A asi to vypadá, že jak jak Jirce nedojedem, protože ta jeho rychlost je dobrá. Sem tam udělám nějakou chybičku na výjezdu. V zatáčce. A už to úplně jako není ono. A vidíte sami dost dobře, že na tu realistickou obtížnost jakákoliv menší chybička znamená, znamená velkou ztrátu, no my už asi nevyhrajeme. Tady máme poslední natáčku a je prvního závodu a asi to nedopadne, no vypadá to, že ne. My skončíme teda v prvním závodě na druhém místě, což beru jako docela dost velký úspěch, protože uh, jako když měl dost dobrý tempo, i když to vypadalo jeden čas, jsme ho stáhli, že bychom mohli dojet a předjet, tak nakonec to nedopadlo a jako druhý místo je super, druhý místo je super a je to dost dobrý základ na další, další závod a celkový, celkový výsledky tady pro Palebank. Takže vyhrá jako Girs, jsme byli my třetí zmiňovaný Maxim reno čtvrtý Mikle Servelin, takže a tady ty dva jezdci ze stejného týmu, třetí, čtvrtý místo, dobrý výsledek a pátý skončil tom Vila, pak už to vidíte sami. Jorge Paro Garcia až na šestém místě získal 15 bodů. To byl první závod v Indonésii v Palebanku, my si odvážíme z prvního závodu 22 bodů, takže super. No a budeme se těšit už na druhý, druhý závod který bude následovat a který doufám, že přinese uh, taky zajímavý momenty, jako ten první závod, i když ke konci to bylo spíš takový, že jsem si tu druhou pozici už chtěl hlídat, držel jsem si to, jel jsem tak jako v pokudu, čekal jsem spíš na chybu, jak a Girce, tak uh, nakonec ta chyba nepřišla, ale druhý místo je, druhý místo je taky super a, a, já se budu těšit na, na druhý závod, takže jo, jdeme na něj, jdeme hnedka na to a doufám teda, že ten start se podaří líp a že tam nebude mít taky komplikace jako v tom prvním závodě. No co ten start, ten start vypadá, že bychom zase mohli tady tohleto místo zkusit. Tady si myslím, že vůbec nic s tím neskazíme a že pokud se mi podaří ostartovat líp, tak bychom tam mohl být. Možná, že by to mohlo dopadnout i na ten shot, no necháme se podat. Jdeme na věc, a tady teda druhý závod. V Indonésii, v Palebangu, jdeme na věc. Držte mi palce, jak mi to dopadne líp, ten start, než v předešlém prvním závodě. Jdeme na to. Tak a bylo startováno. Já si trošku, že jsem ten start trefil docela dost dobře. I když zase to odpíchnutí nebylo úplně ideální, vypadá to, že Brent van získá opět zase holšot. Jsem tam teďka na druhém místě. A že opět Brent van raketový start i v druhém závodě získal hole shot i pro tohle ten druhý závod no a, a my tady teďka na to jsme malinko líp a vypadá to, vypadá to, že Brent Van Donink pro nás nebude žádnou překážkou přece jenom to je jezdec, který úplně není z těch předních příček takže máme dost času na toho předjet a vypadá to, že to pro nás bude snadná koři teďka tady chybá od Brenta Van Doninka my se přesouváme na první místo takže ten start nám to hodně všechno zjednodušila, my jsme hnedka se posunuli už v pár zatáčkách na první místo, startoval jsem tam velice, velice dobře, pomohla mi ta výchozí pozice na tom startu úplně zleva, jak jste mohli vidět a vyvíjí se to teďka pro nás ve velice dobrým gardu, jak se říká já se to pokusím udržet a získal se další bodový náskok na Jorge Paru Garcia, u kterého se to tak jako vypadá, že by se tady mu nedaří moc a že by nemusel získat takovou velkou porci bodů a my jsme mu zase mohli odskočit a... Zase mít, zase mít ten titul mistra světa malinko, malinko sobě blíž, takže, takže uvidíme, uvidíme, ale vyvíjí to pro nás velice, velice dobře, tady ten druhý závod a, a teď jsme, teď jako, teď se mi tady vyplatila ta dobře zajetá kvalifikace, protože a asi si myslím, že kdybych startoval trošku víc zprava, tak bych tam takhle vepředu úplně moc jako nebyl, protože pořád tam teda, i přesto, se mi ten start povedl, tak pořád, jak jste mohli vidět, tak tam byli jezdci, který, který jsem ten start povedl víc a, a tam byl, byli, byli tam jezdci jako třeba Brent nebo jsme tam mohli vidět i Bená Hocna jednu, jednu, jednu chvíli, takže takže tam byli jezdci který, kterým se to povedlo a víc ten start a, a pořád to nebylo úplně jeden z těch nejlepších startů od nás, ale ale jak říkám, povedlo se mi to dostal jsem se tam díky tomu dobrému místu Tady, který nám zajistila ta povedená kvalifikace a můžeme teďka si tady krásně vklidujec na prvním místě. Získali jsme si tam náskok, jak můžete vidět a zatím to teda máme v bezpečí, je to v našich rukách. Tady je ta opičí dráha, tady, tady v palebangu je nějaká, je tady taková vysoká budova, jste si mohli všimnout určitě. Úplně nevím, co to je, ale vypadá to na nějaký hotel možná i. To tak vypadá. Tak další kolo, dvě a čtvrt minuty do vypršení času limitu. Teď se tady jako moc nic moc neděje na tom prvním místě, to je pravda, ale já se snažím co nejvíc ujet mým soupeřům a, a možná potom si vytvořit místo na nějakou tu chybičku, která tady se může naskytnout na tyhle tý docela dost ouský trati, která, která tady byla vytvořena jenom za účely tohleto jediného závodu. Jak jsem říkal na úvodu, tady to vydá tak tyhle ty země nejsou moc jako vyspělí na, na, tyhle ty závody. A motokros se tady jezdí, to ne, že ne, úplně jako nechci říkat, že by tady motokros nikdo neznal. A to jo, ale určitě to není taková tradice tady, taková historie, jako třeba u nás. Si trofnu říct, že u nás ta historie je docela a dost hluboká a trofnu si říct, že je i úspěšná. Tak tady v Indonésii, celkově v Ázii, a ten motokros, když se máme bavit o motokrosu, tak není tady úplně historicky moc zapsaný, řekl bych vůbec a je to spíš věc novodobího hlediska. Ale sem tam se nějaký jezdci tady z Indonésie objeví, tady těch cenách velkých a, a kvalitativně teda hodně zaostávají, ale, ale, jezdí tady lidi motocross, to ne, že ne, úplně to nechci jako říkat, že tady motocross nikdo nezná. Tak tohle to ještě s tím ale to další kolo už, už jo, ne. Takže ještě tři kola tady do konce druhého závodu a celkově do konce velký ceny. My si jedeme pro celkový vítězství tady. A pro velkou cenu v Palebangu v Indonésii. Takže budeme mít odjeto, tuhle tu, nemoc záživnou a zábavnou trať. A zajímalo by mě, kde je teda Jago Geerts, který v tom prvním závodě vyhrál, ale i kdyby teďka skončil druhý, tak druhá zase počítá víc, jak už několikrát připomínám. A my bychom teda, my by jsme teda ten závod vyhráli, takže je úplně jedno, kolikáte Jago gird Důležitý je, že my musíme vyhrát a, a potom může být Jago klně klidně i druhý. Vůbec mu to nepomůže, protože my tu druhou jízdu budeme mít zajetou a líp. Takže první místo, pochopitelně, líp už zajet nemůžeme. Teď už jedu jako v klidu, to jste mohli asi poznat už, že se děká moc neženu. Nechci úplně, nechci úplně tady nějak upadnout nebo chybovat nějak víc. I když nějakou, nějakou malou chybu si dovolit asi můžu, to je pravda. A ten náskok, který už jsme si vybudovali, ale upadnout by to asi nebylo to, to pravý, si myslím. Teď jsem tam tu grafiku nestihl, to tam byl za mnou. Docela rychle ta grafika odjela zpátky, takže já jsem to nestihl, ale to už je jedno, protože poslední dvě kola nás teďka tady momentálně čekají. Já jsem tam dvakrát, vidíte, v té grafice. Šéf je Rider dvakrát, takže jak jsem říkal v prvním závodě, tak teď se to tady krásně ukázalo, že grafika je zmatená. Dvakrát mě ukázala na prvním, což je pravda, ale na tom druhém místě to už tak pravda není. A je to taková škoda docela velká, protože tam jsem si docela přál, abych ty informace tam dostával. Opět jsem tam teďka dvakrát, takže zápasím sám za sebou, možná tak. O, teďka je tady chyba, teďka je tady chyba. Vidíte, že tam jsem vyjel z trati a narazil jsem tam na nějaký na ten kabel nebo co to tam bylo nějaká plechová deska. A hnedka se na mě docakují mý soupeři, takže teď se mi tady platilo to, že jsem tady měl náskok vytvořený a který teda ještě stále mám, ale malinko se zúžil, jste mohli vidět. Já se jsem tam dvakrát, takže <laughs> teďka tam celý závod budu dvakrát asi. Teď je tady, teď je tady náskok o jednu zatáčku. Budu muset, budu muset máknout, no, teďka tady menší chyba. Co se to teďka stalo? A jsem tam vyjel z trati, hra mě vrátila zpátky a Um, soupeři už mě dojíždějí, takže. Jsem mi tady vyplatil ten uh, velký náskok, který jsem tam měl? Už se pokoušel zase ujet. Uh, menší komplikace, menší komplikace po poslední dekolat. V posledním závodě, v druhém závodě, my utočíme na celkový vítězství pro uh, Palebank, pro Indonésii. Pro jedenáctou velkou cenu. Poslední kolo, právě teď dáme, a páni, palce ať nevyrobím v tady tom posledním kole žádnou chybu, která mě bude stát to první místo. To by nebylo úplně ono. Ani já a ani vy byste si to určitě nepřáli. <laughs> opět tady chyba. Na vyjezdu z té zatáčky. Tak no, zase jsem tam dvakrát, to už asi se nezmění. To Už se asi nezmění, opět tady větí ztrati. No, co se to děje? Já jsem taky jako poklidný závod, si troufnu říct, a, a jak, jak mám soupeře na blatníku za tak jsem malinko víc a, a na mě se ty soupeři dotahují pomalinku, no. Se nedaří teďka úplně tak zajíždět čistý kolo. Vždycky mi přijde, že ty soupeři začnou zrychlovat těch posledních kolech. <laughs> Ale to je jenom můj pocit samozřejmě. To tomu tak není. Já jsem, je to tím, že jsem nervózní, že jsem to teďka vytvořil docela dost chyb za sebou a soupeři mě dojde, ale to už vypadá, že už to dám. Teďka nás čeká poslední zatáčka a dělí nás to od celkového vítězství tady v Indonésii. Tak to už vyjde, to už si podržím. Jo, je to tak. My vítězíme v tady tom závodě a celkově ve velké ceně 11 závodu, no tak to je super. Koliká ty skončí jako Girc? Jako Girc. Až na 7. místě, takže tady vůbec bez šance. Druhý teda skončil Jorge Pro Garcia, který v tom prvním závodě skončil 6. pokud si pamatuju dobře. Takže tam jsem překvapený a uvidíme, koliká ty skončí pro tu tu velkou cenu. Třetí Kavim Válderem z tovární Hondy, čtvrtý Brent Van Dunning, takže pro Brenta výborná velká cena, a dvakrát Hošot a pátý Bas Vasem, potom Mikkel Serverlin jako Girc, Tomášil Schill 8, můj týmový kolega, a devátý Michel Evans a desátý je Henry z Německa. Tak jak to dopadlo? Na teda jako Gears druhý a Chorche Pro Garcia skončil celkově tady v Indonésii na třetím místě. My jsme teda vyhráli, co se dalo jako čekat, jsme počítali, to nemohlo dopadnout jinak. Čtvrtý Mikle Servelin a pátý Brenfanon. Jdeme na stupně vítězů. Jdeme na stupně vítězů. Opět další trofej do naší sbírky. A e, sedmý vítězství už celkově. Po jedenácti od dětech velkých cenách my vedeme 427 bodů. Jorge Pro Garcia je druhý, 371 a už hodně teda ztrácí Ben Watson, 310 bodů. Potom je tam Tomáš Olsen, 398 a pátý u um, Henry Jakoby z Německa 289. Takže to byla jedenáctá velká cena, my získáváme 30. level, 30. prestiž, abych byl úplně tak přesný. A, a, čeká nás další velká cena, kam se teda těším, což je Semarang, takže my zůstáváme, dáme a pánové v Indonésii. A budeme se těšit na tuhle tu velkou cenu do Semarangu, protože tady nás čekají hodně vysoký a daleký skoky. A docela dost zajímavá trať, úplně diametrálně rozdílná, úplně jiná trať než palebangu. Takže do Semarangu se těžte, protože na nás čeká opravdu velká trať s velkýma skokama a my se tam určitě užijeme. Takže dámy a pane, těšte se na další velkou cenu, protože tam to bude hodně velká zábava. A díky za pozornost, my jsme vyhráli další velkou cenu, což je super a prodloužili jsme si vedení, takže celková tabulka, celková červená tabulka za celkový pořadí po jednosti o dvěté velkých cenách zůstává, abych to řekl úplně přesně. Díky za pozornost, těšte se na další velkou cenu, mějte se krásně a motokrosu za příště. Ahoj!